Judo je v Tvrdonicích velmi oblíbeným sportem a má dlouholetou tradici. Memoriál Jiřího Hasila uspořádal tehdy Sokol Tvrdonice na počest jednoho z nejúspěšnějších zápasníků juda z Tvrdonic. Zápasníci se sjeli ze všech koutů České republiky. Tak dneska pořádáme první ročník vlastně memoriálu pana Jiřího Hasila, který bohužel už mezi námi není tento rok, tak na jeho počest vlastně, protože to by patřil mezi největší judisty vlastně Tvrdonic, tak jsme na jeho počest pořádali turnaj. Kolik se přihlásilo účastník? Máme přihlášených 172. V jakých věkových kategoriích dneska soutěží? Dneska máme mláďata a mladší žáky a vlastně na počest pana Jiřího Hasila jsme udělali muži open, takže se tady porvou vlastně i úplně ty nejstarší. Viděla jsem, že vlastně soutěží spolu děvčata s chlapci. Do jaké věkové kategorie je to takhle možné? Tohle se týká vlastně jenom mláďat. U mladších žáků už to samozřejmě dělíme na holky a na kluky. A jak velký je vlastně váš oddíl v Tvrdonici? Tak vlastně minulý rok jsme slavili 15 roků juda u nás ve Tvrdonicích, co založil můj tatínek vlastně Jiří Cinádr. A momentálně se v klubu nachází 22 dětí a zápasníků. Jaké máte největší úspěchy? Mezi největší úspěchy, co jsou určitě, tak patří právě pan Jiří Hasil, ten dokázal vyhrát mistrovství Evropy veteránů. To je náš největší úspěch zatím, co se nám podařilo za Tvrdonice. Co se týká vlastně dětí nebo mládeže, jaká je nejvyšší soutěž v judu? Nejvyšší soutěž v téhle oblasti vlastně vyhrál Pavlík Kuher a ten obsadil třetí místo na mistrovství České republiky. Podpora obce je pro správné fungování jakéhokoliv sportovního oddílu nezbytná. Na oplátku sportovci na celorepublikových závodech reprezentují jméno obce. Obec nám celkově pomáhá nejvíc finančně a prostorama. Trénujeme vlastně na staré škole a dneska nám pomohla vyloženě, že nám umožnila pořádat zde na Sokolovně ve Tvrdonicích turnaj. Pane starosto, jak tradiční je sport judo v Tvrdonicích? Tak tady je základna pouze dětí, protože většina těch zakladatelů toho klubu byla Tvrdončanů, kteří byli v té Sokol Kostice v judu a potom chtěli založit pouze dětské judo, tak to jsme jim teda podpořili, tady to nadšení pro tuto akci a je to teda teď tady ve Tvrdonicích. U nás určitě sport podporujeme a snažíme se především podporovat mládež, což když za mnou teda přišli organizátoři, tak jsme si samozřejmě byli vědomi, že to budou další náklady, ať už na žíněnky a tak dál, ale jak je vidět, přetrvalo to a věnují se dětem, což nemůže být nic lepšího v dnešní době. Když vzpomenete na začátky, kdy klub začínal, jaké to bylo? No, bylo to takové hektické, protože já jsem 29 roků byl v sousední vesnici jako v Kosticích. No a jak to tak někdy bývá, nejenom v manželství tam, tak jsme si nějak nepohodli. No tak jsem založil oddíl tady a díky podpoře předsedy Sokolu a starosty Tesaříka, který byl, tak jsme to tu založili. A fakt jenom díky ní, že třeba tu žíněnku, to je 100 000 na první žíněnku. Jak na tom je oddíl dneska? A dneska je na tom oddíl dobře, dokonce máme i tolik členů, že vlastně my cvičíme díky obci na staré škole a už tam vlastně skoro ani nevlezeme, jak máme počet jako dětí. Ku podivu i v době teda těch mobilů, tak se nám hlásí teda, no. V Sokolovně v Tvrdonicích to opravdu žilo sportem a bojovná nálada i u těch nejmenších byla obdivuhodná. Jak bys zhodnotil dnešní zápas? Dobré. Sice jsem měl dost lehkých superů, ale dobré to bylo. Na čem jsi získal body? Můžeš to popsat? Na ipon. Báro, jak se připravuješ na dnešní zápas? No, připravuji se na to docela dobře. Počekám, až mě tam řeknou, až budu moct zápasit. Vždycky, když bude nějaká příležitost, jak ho hodit, tak už se budu snažit každé příležitosti využít. A budu se snažit prostě vyhrát, ale nejdůležitější je zúčastnit se, ale ne vyhrát. Jak se takhle před zápasem třeba připravuješ? Musíš se nějak rozhýbat? No, tak jako první si asi dám nějaký mlsek, abych jsem to nějak jako posilnila. A potom se prostě nějak rozhýbu na tatami, trochu si poběhám, poblbneme si a prostě tak se rozhýbu nejčastěji. Jak je to fyzicky náročné zvládnout takovýhle zápas? No, je to docela dost náročné, musíte prostě vědět, jak ho hodit, jak spadnout a prostě jak ho dát do držení a tak, abyste mu neublížili. Judo je velmi fyzicky náročný silový sport.
Ke každému sportu patří trenéři a ti, kteří se dětem věnují. Já bych chtěl poděkovat místním organizátorům za to, že pořádají tady tyto turnaje a samozřejmě, jak jsem říkal i v úvodu, poděkování všem rodičům za to, že se věnují dětem po té sportovní otázce a místním trenérům a organizátorům této akce. Takže tím bych chtěl vyjádřit velké poděkování.